Tak, to bude švunk. Já se bojím. Živá stěna. Jak si připadají kůželky? Bude to na strike? To ujede dřív, než se mnou. Počkejte! Nasaďte lidi! Dobré. Oni se s tím popěrou, Lucie, nech je. Hej! Je Ondro! Hej! Kde vás zbytek? Kde vás zbytek, Ondro? Tak Ondra, seď. Ne, nejde. To zahraj. Ale dobré, nerozbrečel si to. Sám ne? Sám nemůže, víte to vitrou. Protože Ondra umí pojet dobře sítit. A dobře brzdit. To se nám tenhle nepodařilo. A máme se rozbili kosu. Já se bojím, když se děláš, tak to hodně nic nestane a já znám, že tam vidím na té cestě strašně autem. Já musím dolů chytat. Ale on ví, že kdyby jel po zbytá, že se musí zabojit. No, tak to tam ne, to je dobré. Ty si opravdu myslíš, že mají někdy tam Super, on trochu šikovný, tak je, třeba se skvěle držel. Já jsem aj nebudu do toho. Jo, trefil se úplně perfektně. On, že to byly obloučky jak na lyžích.